Otrok krajský přebor dospělých má za sebou dohrávku 16. kola s těmito výsledky. Dobruška hrála se Sobotkou, v 9. minutě skoroval Michal Miller 0-1. V 18. minutě srovnal na 1-1 Jakub Mikušík. A z této situace, kdy skoroval Jiří Kořínek, se Dobruška dostala do vedení. V 51. minutě dokonce domácí fotbalisté vedli 3-1, když se trefil Jakub Mikušík. V 71. minutě snížil na 3-2 Michal Miller. Nyní jsme se dostali obrazově do 90. minuty, kdy se hosté dostali k vyrovnávací brance na 3-3. Skóroval Oldřich Knobloch. Na penalty poté zvítězila Dobruška 3-1. Jičín hrál s Třepší a domácí v tomto zápase dostali lekci, jak se proměňují standardní situace. V 7. minutě se díky trefě Michala Krikorky dostala Třebež do vedení. V 15. minutě Třebež vedla 2-0 po gólu Jakuba Zemana. Na 3-0 pro hosty skóroval Hruška. Po změně stran Marek Kocourek snížil. Poslední slovo měl v tomto duelu Michal Ryšavý. Červený Kostelec hrál s Vysokou nad Labem, která si připsala do tabulky velmi cenné 3 body za vítězství 1-0, když jedinou trefu vstřelil ve 13. minutě Tomáš Prorok. V duelu Hořic s Cidlinou byli také úspěšní hosté, kteří zvítězili 1-0 díky této trefě Štěpána Blaška. Chlumec nad Cidlinou hostil Vrchlabí a byli to právě fotbalisté z Krkonoš, kteří se dostali do vedení po trefě Honzy Blažeje. Ve 42. minutě kopal vrchlabský Hanuš penaltu, kterou proměnil 0-2. Hosté však záhy inkasovali, když se zapsal mezi střelce Martin Kosař. V 84. minutě kopal domácí Pavel Pilař penaltu, kterou proměnil a srovnal na konečných 2-2. Na penalty poté zvítězila RMSK Cidlina 3-2. Jaroměř přivítala Kostelec nad Orlicí. Dlouhodobě se trápící domácí dostali do vyložené šance ve 44. minutě, když neúspěšně zakončoval Emlar. Podobnou smůlu měl ve 49. minutě čerstvě vystřídaný kostelecký Ježek, který si tváří tvář Tomáškovi šlápl na míč a než chytil balanc, chalupa mu míč vyšťouchl. Zápas tedy skončil 0-0 a na pokutové kopy byl úspěšnější Kostelec. Dovolte mi, abych vás seznámil s tým gólem Romana Zajíška, který střelil minulé utkání v Dobrušce. Je to stá branka z krajských soutěží. Tomáteční dres předává pan Václav Brůžek a pan Tomáš Polívka. Rychnov nad Kněžnou přivítal lídra soutěže a kdo zavítal na toto střetnutí, tak se rozhodně nenudil, protože domácí předváděli virtuózní představení. Tady je první trefa Romana Zajíčka ze 41. minuty. Roman Zajíček vstřílí i druhý domácí gól. V 54. minutě Roman Zajíček dokončil svůj čistý hattrick 3-0. Lipčany ztroskotali v koncovce, za to domácím vše vycházelo. Poslední trefu do černého zaznamenal Jiří Počtýnský 4-0. Lázně Bělohrad přivítali Hradeckou Slávii. Domácí vyhráli první půli díky této brance Vojty Marka. Poslední slovo měl v tomto duelu domácí Petr Kazda. Lázně Bělohrad tak zvítězili 2-0. V tabulce jsou stále první Lipčany, které mají 61 bodů. Na druhém místě je 48-bodová Cidlina a třetí je Kostelec nad Orlicí. Ten má 46 bodů. Nejlepším střelcem je stále Honza Pražák.